Na hubách záleží i stabilita lidské civilizace. No, a je vyřešeno, hotovo. Každopádně, huby. Děkujeme hubám, vážení přátelé. Měli bychom oficiálně poděkovat hubám. <těk> Milé houby, dovolte, abych vám poděkoval tímto jménem celého lidstva za to, co pro nás děláte. Já vím, že vás velice často podceňujeme a nemáme vždycky úplně jako s, s vámi nejlepší vztah. Chápu, že někteří houbaři třeba chodí, nebo někteří neuvědomělí lidé, zlí, chodí po lese a kopou vám do hlaviček, jo, ale já zase jako na druhou stranu jako chápu, že prostě někdy je to jako velice provokativní. Někdy prostě některé houby vypadají opravdu velice provokativně a doslova si o to říkají, ale já nejsem takový člověk. Já naopak jako houby chráním, samozřejmě, takže kdybyste náhodou chtěli napadnout moje obydlí, může to vynechat. A zároveň bych chtěl poděkovat za to, co děláte pro tuto planetu a tím pádem i pro nás. My jako velice úspěšně se jí snažíme zaplodit CO2, ale děkujeme vám, že to CO2 zase chytáte a snažíte se ho zase jako natlačit pod zem. Chápu, že pod zemí začíná být trošku těsno a že toho uhlíku už je tam dost. Na druhou stranu bychom byli velice rádi, kdybyste se ještě rozrostli, kdybyste jako aspoň minimálně strojnásobili své množství. Jo, abyste pochytali veškeré CO2, které vyprodukujeme, protože co se budeme nalhávat, je to náš společný zájem. Jo, ruku v ruce spolu s houbami bychom my jako lidé rádi ovládli tuto planetu a společně zde žili v, v symbioze. Ale teď myslím jinou symbiozu, než jako houby máte třeba s rostlinami. Jo? Jakože třeba když v noci usneme, tak nás obrostete. To není úplně ta forma symbiozy, kterou máme na mysli. My sázíme spíš jako, že budeme chodit do lesa a budeme vás jíst. Jo, ale nicméně děkujeme velice za to, co pro nás děláte a určitě najdeme nějakou společnou řeč, na to se vsadím. Jo? děkuji velice a pozdravuji pana hlavního houbu.